Sociální demokracie pokládá rekordní nezaměstnanost, které bylo dosaženo v těchto dnech, to na úrovni 585 tisíc nezaměstnaných, za opravdu vážný problém. To, co nás, a musím říct, že mě osobně fascinuje, fakt, že této věci se téměř nevěnuje žádná pozornost. Já, když jsem si dnes otevřel papírové noviny, podíval jsem se na internet, tak vlastně tohle téma vůbec nikde není. Ačkoliv máme nejvyšší nezaměstnanost v naší zemi od vzniku České republiky a někdo dokonce uvádí, že vyšší nezaměstnanost tady v našem prostoru byla naposledy v dobách velké hospodářské krize ve 30. letech. Není možné se s tímto smířit, není možné toto ignorovat, protože se jedná o 600 tisíc lidských osudů. A pokud se podíváme na to, jak dnes vypadá sociální zabezpečení lidí, kteří přijdou o práci po škrtech, které realizovaly pravicové vlády, tak je to v zásadě okamžitý pád do chudoby. Je to okamžité ohrožení základních nároků, jako je například bydlení, a je to okamžité riziko exekucí u těch, kdo mají například půjčky a musí splácet. Splácí buď formou hypotéky, nebo formou spotřebitelských úvěrů. Vláda musí jednat. Je naprosto nezbytné, aby vláda rychle připravila plán na posílení aktivní politiky zaměstnanosti. To, co teď prožíváme, tuto rekordní nezaměstnanost, není možné zamaskovat tím, že Ministerstvo práce a sociálních věcí bude prosazovat novou metodiku, která uměle nezaměstnanost sníží o 2% body a budeme se všichni plácat po zádech, jak je všechno v pořádku. Není. Nezaměstnanost není 8% podle nové metodiky, ale přesáhla 10% a je to 585 tisíc lidí. Důvody pro tuto nezaměstnanost jsou dvojí. Za prvé je to vážná chyba ve vládní hospodářské a rozpočtové politice. To, že Nečasova vláda, ministr financí Kalousek v minulých letech realizovali plošné rozpočtové škrty, tak podlomilo spotřebu domácností, podlomilo to domácí poptávku a zpomalilo hospodářský růst. Plošné škrty zlikvidovaly stavebnictví a v situaci, kdy slábne poptávka po našem exportu v západní Evropě, tak je logické, že se může propouštět také v oblasti průmyslu. Vláda udělala vážnou chybu v tom, že se soustředila pouze na snižování ročních deficitů. To se jí ve finále příliš nepovedlo, protože pořád máme obrovský rozpočtový schodek, ale současně podcenila politiku zaměstnanosti. Každý rok se snižovaly peníze na aktivní politiku zaměstnanosti. Čili první důvod je chybná vládní hospodářská a rozpočtová politika. Ten druhý důvod je působení ministra práce a sociální věcí pana Drábka na ministerstvu práce. Minister Drábek zdestruoval úřady práce. Úřady práce přestaly plnit roli někoho, kdo je schopen najít zaměstnání nebo vytvářet nová pracovní místa. Úřady práce se staly jenom výplatnami sociálních dávek. Minister Drábek místo toho, aby podporoval vznik nových pracovních míst, tak se soustředil na šikanu stávajících nezaměstnaných tím, že je nutil docházet na poštu. To je onen systém DONES, který kritizoval koneckonců i ombudsman a ministerstvo již avizovalo, že se ho chystá zrušit. Ministerstvo pokrátilo peníze na veřejně prospěšné práce pro dlouhodobě nezaměstnané a vede to k tomu, že dneska ústavní soud samozřejmě napadl veřejnou službu a dneska obce nemají peníze na to, aby dotovali pracovní místa pro lidi, kteří jsou dlouhodobě bez práce. Zrušila se povinnost firem hlásit volná pracovní místa na úřady práce. To mimo jiné vede k tomu, že úřady práce jsou dneska slepé a ve skutečnosti nemají aktuální čísla o situaci na trhu práce. Prostě minister Drábek svými takzvanými reformami úplně zničil aktivní politiku zaměstnanosti a úplně zničil schopnost úřadu práce vypořádat se s touto krizí. Sociální demokracie je přesvědčena o tom, že pokud by nebyly reformy ministra Drábka a došlo pouze k tomu stávajícímu hospodářskému zpomalení, tak by nezaměstnanost nikdy nebyla tak vysoká, jako je dnes. My se nacházíme ve velmi dlouhé ekonomické recesi, česká ekonomika stagnuje, jestliže bude pokračovat tato vláda, tak ta perspektiva vůbec není dobrá a my apelujeme na vládu, aby se vzpamatovala, začala konečně dělat aktivní politiku zaměstnanosti, začala se starat o to, kolik je nezaměstnaných, v jakých jsou regionech a vytvářela i regionální, podporovala regionální programy, které pomohou lidem najít práci. Ale domnívám se, že ve skutečnosti ke změně té stávající situaci může dojít pouze tehdy, pokud po příštích volbách tady bude jiná vláda, které to nebude jedno a která se bude snažit pro těch skoro 600 tisíc nezaměstnaných udělat to, aby tady vznikly nová pracovní místa a lidé mohli najít práci.